Geocaching. Možná jste o této dobrodružné hře ještě ani neslyšeli, přesto už má řadu odpůrců. Princip hry je jednoduchý. Někdo někam schová krabičku a vy se jí pokoušíte najít pomocí GPSek a daných souřadnic. Hra ale často zavádí hledače do míst, kde už nemají co dělat a co víc, kde porušují i zákony. Do přírodních rezervací a chráněných krajiných oblastí. Ochráncům přírody tak už dochází trpělivost. Vypadá to nevinně. Kešeři, kečeři nebo u nás také dost často přezdívaní kačeři. Chodí s mobilem po lese, po památkách, městech a vesnicích. A hledají něco jako poklad. Zavařovací sklenici, plastovou krabičku. Takzvaný geocaching už nalákal desetitisíce hráčů po celém světě. Podívám se na památky, na které se běžně nepodívám, protože vím, že je tam keška, tak si jdu odlovit. Je to v podstatě hon za poklady, on za dobrodružstvím. Hra se u nás provozuje teprve pár let a tak není divu, že i samotný název je tak pro některé stále španělská vesnice. To bude mít něco společného s pozemkama, výměra pozemků. Ty prdě, to teda nevím. Tak to vážně nevím. Geocaching? No, to bude zase nějaký je okrádání republiky, ne? Co? Pro hru platí jednoduché pravidlo. Čím záludnější skrýš, tím lépe. A tak se kešeři v zápalu hry někdy dostávají i do míst, kde nemají co pohledávat. Toho autora té kešky by to mělo informovat. Pozor, tady vstupuju do místa, které požívá nějakou speciální ochranu a tam bych neměl umistovat kešku mimo, mimo značenou trasu. Ani takovéto značky če pokladů nezastaví. Jdou dál i mimo vyznačené cesty. A tak ochráncům přírody nezbývá nic jiného, než na v kešek, jinými slovy ukrytých pokladů, vyrazit také. Došlo k tomu, že, že ta keška byla špatně umístěna, ať to bylo u té dřeviny, nebo přímo v blízkosti třeba hnízdiště nějakého ohroženého druhu. V ideálním případě by ten, kdo skrýš založil, měl kontaktovat ochránce přírody sám. Jak to ale vypadá, někteří to buď vůbec netuší, nebo schválně riskují problémy.